je doplněn o jednoho bojovníka ze Slovenska, slovenského kapitána. Praha 2 je taky připravená. Praha 2 je teďka velmi posílená o bojovníky z týmu Praha 1. Zajímavý výsledek, protože toto bude opravdu zajímavý zápas. Je to 2-2. Slovenský kapitán se drží se kůže, ale bohužel spadnul. Je to 1-1. Není, a oni jsou spolu, takže tým Praha 2 vítězí v tomto kole.